Zima na sebe letos nechávala dlouho čekat a takto snowboardisté v kategorii JIP, tedy ti, co skáčou přes různé překážky a zábradlí, nemohli vydržet a uspořádali závody uprostřed Liberce přímo v obchodním domě. Start byl na jezdících schodech a lomená áčková překážka přímo mezi obchody. Původně vyrobeného sněhu bylo nakonec málo a tak se start závodu o několik hodin posunul, protože se pro sníh muselo dojet do hor. Sněhu jsou vlastně dva nákladňáky a původně jeli tady z Liberce, z Tip Sport Areny, ale ráno jsme tam přijeli a nic moc tam nebylo, tak jsme museli se zvednout, vzít lidi a odejít do Krkonoš, takže sníh je na cestě. 12 kluků nakonec s lopatama v ruce kousek od moravské boudy sníh naložilo a pak už jen zbývalo dostat ho nějak přímo na dráhu. V tu chvíli se doslova hodilo vše, do čeho se sníh dal naložit. Bylo nás tam asi 12, ale my jsme to nabírali pomocí tohoto zvědáku. Jsme to vždycky nabrali a vyklopili jakoby dovnitř. Akorát se to pak přeházelo, takže to bylo docela rychlé. Při úpravě závodní dráhy se na sníh rozhazovala sůl, což nás překvapilo a tak jsme se samozřejmě zeptali, k čemu tam je. Je to důležité pro to, aby se ten sníh vlastně neroztejkal a držel tady co nejdýl a držel vlastně to pevný skupenství, takže aby to trošku zmrzlo. Jakoby. Už během bleskové přípravy sněhu se na trati začaly objevovat první závodníci, kterých nakonec bylo 23. Kdo fandí snowboardingu a kategorii JIP, nebyl na závodech RIP Karl Indoor JIP Mall určitě zklamán. Je tady celá česká vlastně snowboardová špička, průřez od nejmladších lidí, kterým je krásných nějakých 11 let, až po tu zkušenost starší. A z těch starších tedy ty zvuční jména? Mezi ty starší, no nevím, jestli starší, ale mezi ty zvučnější jména tady určitě patří Darek Bergman, Roman Dlouhý, Tomáš Tuzár, David Čonka a tak dále. Tomáš Tuzár byl dvakrát po sobě mistrem České republiky ve freestylu. V Liberci se mu moc líbilo a prozradil, že to není zase až tak neobvyklé soutěžit mimo sjezdovku. No, tak už takových pár podobných akcí bylo, že jsme třeba jezdili, měl nějakou překáčku na náměstí, ve městě nebo tak. Ale v obchoďáku to je vlastně poprvé, tak jsem jako byl zvědavý, jak to dopadne a zatím jako jeví se to docela dobře, překážka je dobře navrhnutá, akorát čekáme na sníh a myslím, že to bude v pohodě. Teprve 13-letý Ondra Porkert je velkou nadějí českého snowboardingu. Věnuje se mu už 5 let a v Liberci skončil na skvělém 5. místě. Ondra ztratě v obchoďáku strach rozhodně neměl. Ono to není tak velký, jen to vypadá. Kolika tě se tak začíná s tím ze snowboardem vůbec? No, ono se začíná teď už jakoby v Americe, už se začíná od 3, jako nechápu, ale já jsem začínal tak od 8, jako, ale no tak od těch 5, jestli chcete být nejlepší, tak trénovat až do konce. Horko nebylo jen 8 nejlepším závodníkům, kteří nakonec ve velkém finále bojovali o ceny v celkové hodnotě 50 tisíc korun. Favorité závodu potvrdili svou roli a tak na 3. místě skončil Roman Kuřil, 2. byl Danek Bergman a výhru pro 1. 20 tisíc korun si domů odvezl momentálně nejlepší snowboardista v kategorii JIP Roman Dlouhý. V obchoďáku jsem už jezdil, už to bylo párkrát jakoby použitý, ale ne v Čechách. V Čechách je to první akce, která je takhle zahrnutá do takového prostředí mezi lidi, takže tady takhle jsem poprvé v Čechách a povedlo se to, myslím. Pořadatelům celého závodu se už do jednoho z libereckých obchodních domů podařilo dostat sjezdová horská kola. Teď to byly snowboardy a dokonce sníh. Příště by rádi v podobném prostředí uspořádali závody wakeboardistů. Jak to ale chtějí udělat, se budeme muset nechat překvapit.